Pan Odvárka je tady, dobrý den. Tak se podíváme, co je novýho. Tohle je dobrý, jsem tak rozhořčená, až jsem napsala tuhle ceduli. Mladá žena dala v tramvaji facku starší cestující, vadil její úsměv. Jak si začínáme s tou tolerancí malinko haprovat, to se nedá nic dělat, to se tak pak projevuje všude. Pár kocourů se už 2 roky pokouší dostat do muzea umění, tady jsou vidět, ale je vidět, že ten policajt o tom ví, tak už je na to připravený. Bez České republiky bych asi chcípnul nudou, říká pánbu. Taková přizvěst Vánoc. A tohle to je moc hezký, když vás vegani pozvou, veganští přátelé pozvou na večeři. Tak to jsou vegani a tohle jsem já. Podívejte se. Takhle to je. A takovýhle mám pocit úplně taky. Tak, to by bylo všechno. Tak.